aby jsme šli do opárna. Veď? Klasičky. Ano. Jo. Co dodat? Tohle je video pro Neluš. Ty vole, jak to bylo? Strávíme, počkej. Tady strávím mládí až do důchodu, ty vole. Takže to byl výrok naší ctěné Karolíny Landové. Podívejte se na tu cestu před námi. Krásná, že? Zelená krajina. Houby tu určitě rostou. No. A tady jdeme po zelené značce. Tady vidíte nebe. Tady zase Kajinku. Tady Janíčku. Já jsem od tebe chytla aft. Ode mě aft. Nebo co to máš? To není možná. Je. Mám ho tady. Kde? Nahoře. Ale ono to bolí. Ukážte nahoře. Večer jsme jedli čokoládu, ale tu čokoládu má úplně všude. V posteli, všude. To je prase. I ze zadu na tričku, ale nevím, jak se to povedlo. A já jsem jí měla večer na kozách. Jo. Vy jste polacnili čokoládu, že ji máte i na kozách. No my jsme jí žrali, jsme se si takhle dali sem. A pak jsme jazykem jsme jí lovili. Och. Zajímavý to bylo. To mě baví. Naopak zima. Není. Je teplo. Sunshine. Na to naruce zima, která je na to To jedno. je taky, no. Kazíš? Počkat. Můžeme jít dál. Vodopád. Jegáry. Tady úplně jednou to, jsme jeli tady na kole, když jsem byla menší. A prostě tady byl nějaký chlap. A úplně tady dělal nějaký šamanství, jako víte tady, víš, takový ty pohyby úplně. Tak to jde. Takovou tu jogu, nebo já nevím, co to je, ty vole.